What's up, vítejte u dalšího videa, dneska jsem tady opět s Marvexem a jedeme 25% mapu. Čau Marve, jak to jde? Čau. Já jsem věděl, že v následku téhle mapě je nějaká lama napsaná. Takže možná my nebudeme ty lamy, který by to nezvládli, dal jsem skill test. To já doufám, že taky nebudeme ty lamy, který to nezvládnou, ale 25% už je poměrně složitější hodnocení, co si, jo. Jo. Ale byl tam checkpoint, jo, je to v pohodě. Byl tam checkpoint, je to dobrý, byl tam checkpoint. Vypadá to na dětský wallride zatím. Očekávalo bych, že tam... Není? Jo. Jako, je to hodně dětský wallride. Já už obzvlášť, to vidím. Když jakoby seš menšího vzrůstu, tak je to wallride pro tebe, bych řekl. Jo, chápu to správně, že tam bude ten úzký přejezd. Jo, hodně úzký. Ach, na to nejsem zvyklý, to bude hard. Dal jsi to nebo ne? Ne. Jsem za tebou. Okej. Okay. Jako asi to nebude tak těžký. Uvidíme, co ještě tam čeká dál, že jo? Já mega nemám rád. Kámo, já hrozně nemám rád tyhle ty úzký wallridy. On je hlavně jako hodně zatočený, takže to trochu bullshituje. Ale asi bysme to měli zvládnout. Dávám tomu pár pokusů. Tahle mapa je složitější, protože spousta z vás jakoby chtělo, jako aby jsme hráli složitější mapy, tak já jsem se říkal, že s hostama, který třeba nejsou v GTAčku tak dobrý, tak budu hrát lehčí mapy, ale vzhledem k tomu, že Marvex je jakoby poměrně dobrý v GTAčku, že ano, máš rád skill testy. Já jsem podle mě tak na stejné úrovni, jaký je třeba Tomáš. No, cože? No. Jako proto fakt? Jsem ti říkal, že bych chtěl vyzvat Tomáše, kdo z nás je lepší, protože jakože... Víš, reálně... že Tomáš jako reálně hrál svůj první skill test před měsícem. No jo, ale od té doby to s tebou hraje furt, jo? To je pravda. Myslíš, že nemám internet, že na ten YouTube nekoukám? No to jo, ale tak ty furt natáčíš jako tyhle věci. Ty furt hraješ skill testy a tak. No jo, ale když seš jednou opice, tak prostě se to jen tak nezmění, že jo? To je jakože... Kámo! Já musím přestat mluvit a musím se chvíli začít soustředit. Tam jak blbý. Za tím úzkým wallridem, tak je trubka, do který se musíš dostat. Jo, to já vím, ale mě jakoby na tom nejvíc vadí, že já nemám žádný jakoby marker, kde přibližně to začne, takže tam vždycky vyjedu třeba moc pod vysokým úhlem a vyletím tam. Yes. Jakože 25... Promiň. Cajka z toho ustal. Nice. Jakože 25% je taková ta hranice, jako těch hodně těžkých map a těch ještě relativně v pohodě map. Jo, přesně, mně to taky přijde, že těch jakoby 25, možná 30% je taková hranice mezi tím, že jako je to hodně těžký anebo, nebo lehký a 25 už je možná na tom těžší měřítku. Každopádně čeká nás 13 checkpointů, my jsme na prvním a uvidíme, jak dlouho nám bude trvat. Mamo! Yes! Krása. A potom je tam hned checkpoint, potom úzkým. Dobrý, jsem tam. Nice, dobrý. Pěkně. Takže stačilo prostě přestat mluvit a začít se soustředit. Yes. To je fajn. Okej, okay. Jeden z nás tady teď spadne, to je jasný. Oh, jo, bacha, zpomalováky. Ne. Sorry. Já trochu zpomaluju, jo? Yes, dobrý, máme ne, další check. Ne, chtěl jsem to zpomalovat, poslední. Další check, první pokus, easy. Easy. Na druhou stranu já jsem to měl trošku obtížnější, jo? Neměl jsi to obtížnější. What? Když jsem tam brzdil, vyjímal jsem se ještě tobě. Ne, to je pravda, měl jsi to těžší. Tak pojď, teď tvůj první pokus se teprve počítá. Okay, tak pojď. Tvůj první pokus. Teď už jsem bez nervozil, kámo, teď to nedám. To je tvůj první pokus, to je trošku blbě, že ty zpomalováky zabere kousek dál, než máš tu texturu. Jo. No, easy, máš checkpoint. Yes. Dobrý, tak co tady máme dál? Ne, neúplně legitimní cestou, ale beru to. Okej, tady máme takovou jako hnusárnu úplnou, ale asi to není tak těžký. Jenom se prostě musíš srovnat, no. Dobrý, jsem na tom wallrideu, zalúpeným. Tady to bude už je úzký zase. Myslíš? What? Wait? Jo, dobrý. Co tam je, Marve? Prozraď nám to. Na konci toho wallrideu je zpomalovák a zeď, tak jsem se trošku jako confusenul. A ty vlastně padneš dolů a pak tady máš tři takové přeskoky, které nejsou až tak těžký vizuálně. Jo, a mám checkpoint. Okay, mám checkpoint. Dobrá, tak já jdu za tebou. Takže můj první try. Až teď jsem se sem konečně dostal. Jo, tady je zeď. Počkej, yes. Tady je zpomalovák. Tebe to hodí na zem, jako dolů. Aha, a jo, pak takhle. Máš úplně vanilkový přeskoky, úplně v pohodě. To mě se mělo hodit. Yes. Jaj, tak to je easy. Hele, zatím jako to první bylo poměrně jako složitý. Jako ale... čekal jsem, že nás to zdrží víc to první, že to nebylo jako až tak náročný podle mě.
tady oblíbený Tomášovy trubky. Já bych tohle co prostě nazýval jako Tomášovy trubky. Okay. Prostě Tomáš tohle má moc rád. Jo, já jsem si všiml, já na ty vaše videa občas koukám. Když jdeme žrát, nevydá video a nemám u čeho jíst. To chápu. Ne, kamo. Tady je takovej bait. Ale dobrý. Dobrý, je to v pohodě. Nice, jsem tu. V pohodě, tady je pár baitů, pár lehkých baitů, ale nic těžkýho. Zatím nic těžkýho, jsme na pátém checkpointu, což znamená, že jsme skoro v půlce a hrajeme tu mapu 5 minut, což se mi nějak nezdá. To se mi, tady bude prostě něco, co bude jako fakt, že 25% a zbytek bude jako třeba 60. Já mám taky pocit, že ten autor se spolíhal možná na ten wallride úzký. Myslíš? Mm-hmm. Já si myslím, že to teprve přijde, Marve. Já si myslím, že to teprve přijde. Mě hrozně moc baví ty wallride s překážkama, kámo. Fakt? Yes. Jo, tady máme přehozy, kámo, to možná bude ono. Že přehozy jsou poměrně sofistikovaná věc. Hele, přehozy jsme spolu dělali milionkrát. Já vím. Přehozy jsou dobrý, pokud jich není moc za sebou, nebo tam není nějaký jako bullshit, samozřejmě. Tady vypadá to, že byl zatím jeden, jo, tady je hned druhej. Jo, nepodařilo se mi tam doskočit na ten jeden. Okej, okay, hned druhej. Jo, to bylo easy. Pak, zdrav. No, jo, dal jsi to na první pokus. No. Tak já jde takovou svůj druhý pokus. Je svůj druhý pokus, já doufám, že prostě ta mapa jako 25%. Jsme u 7. checkpointu, jsme v půlce lidi. Jsme v půlce. No, co se tu bude dít? Co se tu bude dít? Já se seriózně bojím, Marve. Já chápu tvoje obavy. Ale musíš brát potaz, že už ty přeskoky jsou pro hodně lidí jako dost náročný. OK, a tady je transform. Víš, co to může znamenat? Ježíš, tady jsou vlastně 3 auta, že jo? Jo, oh, to může ne. znamenat, že ta těžká věc začíná až... Ne, tohle auto ne! Tohle auto ne! Víš co, já tady na to asi počkám. Já tady na to počkám. Lidi, men se mě dneska ptal, co bych si zahrál za skill test? Říkám, samozřejmě s motorkama, ne? S motorkama se lo nehrál, když točíme s Morim, tak ten z motorky a skill test prostě nechce točit, protože pro ně je to moc náročný. Říkám, zahrám si s motorkama. Nedá tam med nahoru skill test s T20-kou, s nějakým tím trakem, který nemám se menší tušení, jak se chová a co to je zač? No dá, samozřejmě, že dá. Já blbě skáču je trochu uskákanej. Přechod, jo. Ale jsou to jenom 2 přehozy, stačí ti jeden, druhej a seš tu. Jo. A jako ten druhý může být trochu challenging. Víš co, já se jenom podívám, jak to tady vypadá dál, jestli nás čeká něco těžkého, protože ono, těch checkpointů zbývá fakt málo. Mám nějakých 8 minut plus minus, z čehož nám nejvíc zabral úplně ten první stunt, který byl potom úzkým. Tak jo, tady máme šipky, no ne, šipky možná nebudou sranda tady s tím, uvidíme, jak to bude složitý. Tak, mám ten checkpoint, konečně. Ok, nice. Asi na 4. pokus, možná 5. Jo, tady to je hodně úzký, tady je problém v tom, že to je prostě hodně úzký a to je jako všechno asi. Jo, já jsem zdravej, co je to za auto? Pěkný auto. Nejistotě, no. Pěkný, moc pěkný. Pěkný vid, bohužel, když se chováš špatně, tak není pěkný. Tak jo. Ono, tady to je akorát hodně úzký a to auto je hrozně tak jako uskákaný. Takže uvidíme. Ale ono má dobrý grip, zase na druhou stranu, abych ho jako jenom nehejtil. Ne! To auto má skvělý grip, ale prostě je hrozně takový rozevlátý. To. Tak pojď, to odpružení nemá úplně ideální. Plný knedlík. Jedu blbě, moc doleva. Jo, jel jsem blbě, jsi na řadě, Honzo. Ty jsi to ustál? Ne. Dobrý. Jaj, dobrý, říkal, to je špatný, ne? No ne, tak já jsem si říkal, že plný knedlík prostě nemůžeš ustát. A zajímalo mě, jestli se necháš vyhecovat a ty ses nechal vyhecovat. Jo, teď se trošku zpomal, ale mám to. Dobrý, vydrž, já jsem se srovnal. Zdržuješ provoz, Honzo, to je na pokutu. Okej, okay. Dobrý. A tam už můžeš plnej knedlík, tam už je to v pohodě. O ne, já jsem si nechal rovnit. Kámo, já jsem jel plnej knedlík, protože si řekl, že to je v pohodě a tam byla úplně stejná vzdálenost. Já jsem to dopad, kámo, a dal jsem to. Já jsem normálně landnul a jsem na checkpointu číslo 10. Počkat, zbývají 3 checkpointy. What the fuck? Ještě jsme neměli, podle mě tady bude glidování, kámo, a to lidi nesnáší a proto voutovali tak špatně. To je dost možný. Hele, já se na to podívám. Tady je motorka.
další checkpoint. What the fuck? Jop, tady bude glide. Tady bude glide, kamaráde. Jo, první se na ten checkpoint ale musíme dostat. Jo, ty šipky mi úplně moc jako nejdou. Není to úplně můj šálek čaje. Kamo, já si vím, kde je ten problém. Jak máš zjít tenhle checkpoint? Budeš potřebovat asi rozjezd. Jako s autem bych to udělal jdeme, takhle, jdeme, ale jdeme. S tou motorkou to asi nejde, what the fuck? Co tady mám udělat, pomoc? Hele, dej mi 15 minut, dá se u tebe. Jo, v pohodě. Yes, dobrý, easy. To bylo jednodušší, než jsem čekal. A tady přijde podle mě ten glide. Tak glidování tobě konkrétně jako jde, ne? Ne, tady není ten glide. Ty musíš teprve, jo. Ty musíš sem teprve spadnout a tady bude ten glide. Kamo, proč se bojím, že ta, že jakoby cílový check bude ten nejtěžší check? Jo, to u těchhle map bývá s motorkama na konci, no. Že jo? Yes. Protože tady je jakoby hodně rychlej skokánek a nevidím ten cíl, ale vidím jenom tu ikonku na mapě. Takže, podle mě, tahle mapa právě začíná. OK. Je fajn, když mapa začíná na konci, to je hodně pozitivní. Tak, už jsem u motorky. Jako ty šipky mi dali víc zabrat, než jsem myslel původně. OK. Gliduju. Gliduju. Ne, kamo, ne. No tak to běž pryč. Počkej, co? Kamo, že by ta mapa byla prostě označená 25%, protože není těžká, ale je špatná? Jak to, že ta mapa má takhle špatný rating? Tam fakt není glide? No, jakoby asi je, ale podle mě se můžeš normálně najet. Možná zjistím, že ne. Ale... What the fuck, se můžeš normálně najet. Kamo, já jsem v cíli. What? Jo. Tohle co nebylo 25%. Lidi, dejte nám do komentářů, vidět, jestli tohle bylo dost těžký, ale já si myslím, že ne. Letíš už, gliduješ? Jo, minul jsem tu rampu. Já tam skáču z vrchu, no ta motorka moc dobře nedrží, jakoby na tom terénu. No protože já když to teď pustím, tak 30 vteřin je vše, co ti zbývá. Parapapapa, už to jede do cíle. Jsem v cíli. Máš 30 vteřin, Marve, zvládneš to? Já nevím, kámo, já upřímně nevím. No, jako musíš. Reálně tam není nic těžkýho, ty stačí jenom, aby si projel po té hoře za 30 vteřin a seš tam. Aha, kam jsi to až doletěl? A furt po hřebenu. Furt po hřebenu. A jeď, jeď. 10 vteřin. 10 vteřin. Už musíš na šikmo. Už musíš na šikmo. 8. 7. Ne, to byl bejt, ty lupe! Takový na šikmo, teda. Kamo, já jsem nevěděl, že tam je ta díra, ale... Takový bejt, ono, ty to si děláš srát, jo. Já se fakt hrozně omlouvám, ale tady zatím už byl cíl. Hele, tohle nebyla 25% mapa, ne, takže si zkusíme dát ještě nějakou jednu na 10 minut a uvidíme, jak se s ní popereme. Okay. Marve, žádný další těžký skill test bysme už asi v dnešním videu nestihli, ale máme tady závod na 2 kola s 6x6. Pojďme na to. Jakože poprvé podle mě, co spolu točíme, tak mají ty mapy dohromady 100%, jo. To je pravda. Tahle měla 75 a předchozí měla 25. Yes. Tak jo, tohle z toho by nemělo být nic... Jo, Honzo, můžeš mít, co tam děláš? Já jsem tady chtěl udělat kotrmelec, jen tak pro zábavu a pro radost. Jo, taky jsem udělal kotrmelec. Jen tak. Samozřejmě. Jen tak pro zábavu a pro radost, no, tak to vidíš. Jo, jo. Ono to auto se chová... Vlastně jako nevyspytatelně občas. Hrozně. Ale jinak v pohodě, jinak úplně v pohodě. Jedem. Okay, tě tady to je já nevezmu tě vnitř, závod na život a na smrt. Ale samozřejmě jedeme nějaký férový pravidla, ok? Yes. Tak jo. Bro race. Tak, jdeme na to. Tohle to je strašně nevyspytatelný, to prostě jako skáče úplně jak se tomu chce. No, podle nálady zrovna, no. Ok. Neutop to. V pohodě. Jestli můžu poradit. Tohle jako, se hustá mapa. Pochybuji, že na té mapě bude fakt něco, co bychom nezvládli. Ne, tady 100% ne, tohle je prostě závod. Je to dokonce i na 2 kola. You, what? Jo. To je závod, já tě tady nechávám přede mnou, cože? Ne, teď jsem ti říkal, že to je závod. No, takže tady prostě všechny mapy, které hrajeme, jsou závody.
No, jakoby, když to je skill test, tak prostě, když to jde, když jsi dobrý, když to je, tak ne, ale tady není nic tak těžkýho, aby jsme... Jsem rád, že jsi to řekl hned potom, co jsem nedojel tu mapu. Děkuju. Ne, takhle jsem to nemyslel. To mě potěšilo na srdíčku. Takhle jsem to nemyslel. To byla moje chyba, že jsem ti špatně vypočítal čas, za který jsem myslel, že to dojedeš a ty jsi to nedojel, takže... Jedu. No ale měl by si mě dojet, jestli chceš jako vyhrát, Marve. Pořád máš teda druhý kolo. Pořád máš druhý kolo a spoustu času na to, abych udělal chybu. Což je dobrý. Ale... Vždycky přes rožek, riskantně, viděl jsi to? Viděl, viděl. O ne, mě to tady vyhopslo, musím respawn, o ne. O dobře, hele, dávám ti menší náskok, jo? Ok, děkuji. Aby to bylo fair. Přece jenom, jak jsme se domluvali před natáčením, že ten, kdo natáčí, tak prostě musí mít náskok. Jo, takhle, takže počkej, chceš mi říct, že já ti budu muset v tvém videu dávat náskok? No, já ti musím dávat náskok. No a já ve tvém videu? Pojedem normálně klasicky a bude to v pohodě. Jasně, jasně, chápu, chápu. Okej. Ale já jakože jedu podle mě do cíle už. Nebo do druhého kola. No jakoby do cíle a to znamená do druhého kola. Jenom jsem tě chtěl trošku vystrašit. Ale v pohodě, v pohodě, v pohodě. Brzdi, brzdi, brzdi. Hele, já se nebojím přiznat, že jsi lepší v těch mapách než já, jo, to je prostě... Ne, to nemůžeš, to by to úplně celý ztratilo smysl. Tady to je o soutěžení, Marve. Nemůžeš prostě jenom říct, jo, jsi lepší. To nejde. Takhle to prostě nefunguje. Já chci, abych si mě vzal někdy do videa s Tomášem. Ty chceš být lepší než Tomáš, že je to tak? Ano. Okay. Já se chci prostě změřit sílu s Tomášem. Okay. To je můj sen od doby, co jsi ho začal učit GTAčko a začal jsem zjišťovat, že už mu to celkem jde. Jako takhle musím říct, že Tomáš s náma teď jel, já nevím, to je nedávno, tak s náma jel mapu, která měla nějakých 15% a dostal se jako poměrně daleko, že dal přehozy, různý jakoby vyhejbačky na wallrideu a takovýhle věci, že jako udělal už velký progres od nějakého prvního skill test videa, kde mu vadily kruhy. Hele, zase nemůžeš srovnávat vysokoškoláka s negramotem jako jsem já, on se učí prostě rychleji, no, to se nedá nic. To je pravda, to je pravda, jakoby Tomáš, ono to neví, ale na Karlově univerzitě se začalo vyučovat GTAčko prostě na jeho oboru. Ale je to tajný a experimentální, takže jako se o tom nesmí mluvit. Což znamená, že vy o tom nikomu neřeknete, OK? Marve, kde pak jsi? Řekl mi, že jsem checkpoint za tebou, zhruba. OK. To není až tak špatný na to, jakou ztrátu jsem si udělal v tom prvním kole. Uvidíme, jestli to vyjde. To není tak hrozný. Nebo ne. Já už znám mapu. Takže se snažím nedělat žádnou chybičku. No, hodila bys nějaká chybička, nebudu tě lhát. To chápu, to chápu. Ale tuhle mapu už stihneš dojet, Marve. Tím si jsem jistý. Kámo, jestli nestihnu dojet, tak se budu netočit další týden. Chyba. Chyba. Nemáš zač. Nemáš zač. Jo, Honzo, what up? Nemáš zač, Marve. Nemáš zač. To bylo pro video, mě je to jasný, jo. Já jsem jako slyšel to, že se mnou už nebudeš točit mapy, jak říkám, o ne. O ne. Prosím, jen to ne. Jo, no to by byla strašná katastrofa, že? No tak já bych neměl s kým točit, že jo, to je... Víš, jak Tomáš už je moc dobrý a potřebuji někoho... O ne, toho jako... o ne. Okej, okay, oba dva, takže teď máme úplně stejnou šanci. Ne, já mám ten checkpoint. Ty jsi ho vzal? Yes! Ty hade. No jo, to je ončo, to se mi líbí. Ne, já jsem ho nedal dvakrát! Okay, kam, já jsem se tam vysvěkal třeba pětkrát předtím, jo, mimochodem. Jako fakt? Jo. Ono to není až tak jednoduchý, jak se to zdá, ty pneumatiky. Nebo jako dostal se na tu první. O ne, o ne. Tohle co se mi vůbec nelíbí, Marve, ty jsi hrozně daleko. To už není žádná chyba, kterou můžeš udělat. To já, ne. Mně se to hrozně líbí tohle. Mně se to vůbec nelíbí. Mapa je skvělá, ty dám na mé palec nahoru, fakt. Upload za mě. První mapa, který Marve zdá palec nahoru. Ne, já dám všem mapám palec nahoru, ne, který se mi fakt sradu, líbí, ne, jako by... I když je to fakt extrémně těžký a trávili jsme to třeba 2 hodiny s klukama, když jsme hráli, mimochodem to jsem točil a zjistil jsem na konci, že nenatáčím, jo, to bylo super, všichni byli nadšení. Ne. Všichni byli po 2 hodinách jak rádi nadšení, jo. Takže si pak řekl, jdeme znovu, jo, stihnu. Ne, kluci řekli, že na tu mapu už kašlou, že už to hrát nechcou. Ne, jako fakt? Jo. Pěkně. Tak, hele, máš 30 sekund. Já jsem ještě trošku přibrzdil, dal jsem ti ještě trošku času, myslím si, že bys to měl dojet úplně s přehledem. Jo, to je úplně jak nic. Jsou 2 checkpointy, to znamená 1 checkpoint 10 vteřin. To je úplně v pohodě. Já se tady už máš finish.
A finish! Schválně tam dojedeš pozadu. No jo, na flex. Musí bez být. Problému. Bez problému. OK, tohle je všechno z dnešního videa. Díky, že jste koukali. Pokud vás to bavilo, budeme hrozně rádi, když nám dáte like. Můžete nám do komentářů napsat jakýkoliv tip na mapu, nebo co se vám to líbilo. A uvidíme se zase příště u dalšího videa. Mějte se krásně. Čau. Mějte se hezky. Ahoj.